Tak fajn, tak já začnu, když to mám v hlavě. Tak toho Petra zabiju, vezmu si tam to, no tak protože je intrikář nějaký a navíc se mi ani nelíbí, upřímně vůbec, já nemám ráda chlapy s dlouhýma vlasama. No. A vyspím se s panem Vémo. S panem Vémo! Tak jo, tak beru si to Dionysy. To znamená, každá vyberte jednoho kluka, jakýhokoliv z těch, co nebyli teda. Aha, já vím, co řeknu. Práža. Tak jo. Ivan tam je vidět, takže dobrý. Boy. Jo. Škoda. Já jsem chtěla to tam jenom položit a na začátek toho videa jsem tam jenom chtěla dát, víš, ale neudělám to. Tak jo. To dala na mě a prej. Je to škoda. Ale tak to nic, to chodit nebudu. Čau, vítám vás u nového videa a dneska je tady druhý díl Smrt, svatba, sex. Akorát jsme si to vyměnili a tentokrát budou odpovídat holky. Tak let's go. Instagramy holek máte v popisku. Pardon. Nevadí. To se stává i ve větších produkcích. Takže Instagramy holek máte v popisku a my hned začínáme úvodem. To znamená jednička. Takže. Začínáme trojicí tiktokeristů. A je to Honzi Michálek, Luktuma, Samuel Samake. Ježiš. Já jsem to úplně věděla, že řekneš tady tu přeji. Čekala jsem tyhle kluky taky, no. Vědí z politice. Ty jo. Já bych zabila Honzu Michálka, protože se s ním neznám. OK. Sama bych si vzala, protože je vtipnej. A vyspala bych se s... Ty jo, tak já bych asi taky zabila. Nic proti, hele, předem říkám všechno, co tady řeknu, nic proti někomu. Potom asi bych se vyspala se Samem a vzala bych si tu, protože je taky vtipnej. To, oni jsou všichni vtipný, tak jakoby no. OK. Tak počkat, takže my se nevím, chvilka, tak tohle je fakt těžký, ale. Jo, no je to takový, že to... Tak koho bych zabila? Zabila by jsem... Luktumu? A proč? On ví. Ne, proč by se zabila? No, protože mě je furt sere. Chudák, okay. A potom by jsem se vyspala asi s tím, jak se jmenuje Honzím. A svatba s Samem, protože je hladný. Takový zlatíčko. Jo, to asi jo, no, sorry domy, ty vole. No, ne, na video prostě jako kdyby nikdo s nikým nechodil, tak bychom nemohli nic. Je to tak. Druhý je Izomandias Hector Rytmus. To je dobrý. Počkej. To už je lepší, to se nás tak netýká, že ty lidi tak neznám. No, můžu říct takhle. Mm-hmm. Tak já začnu. Jo, tak Iza by jsem asi zabila. A jako, tak jako on má dobrou jako tvorbu nebo tak, no. Když ji neposlouchám. No. Některou vlastně jo, je dobrý. No. Jenom prostě tak já nevím, tak jako asi bych si ho nevzala a asi bych si s ním nevyspala, protože se mi nelíbí, že? OK. Jako něco jenom má celou potetovanou hlavu. Je, yeah, ale i ze fraje. Jo, je, to neříkám. OK. Rytmu se bych si vzala, haha, vyřešený život. No. A vyspala bych se s Hectorem, že jo? Můžeš Marku dělat. Jo, dobře. Takže já bych si asi vzala Hectora. OK. S ním jako je nejvíc jako sympatický, přijde mi takovej, prostě fajn. OK. Vyspala bych se asi s Rytmusem. A i to bych asi taky zabila, no, ale tak jako já ho znám nejmín, takže proto zabila, ale... Tak já bych bohužel... asi, já bych zabila Izomandiasem. Chudá, vzala bych si, jak to tam bylo, vzala bych si Rytmuse třeba. A s tím ostatním druhým bych se vzala. Okay. Jo, přesně s ním. OK. Číslo 3. Vláďa, Alby, Lišák. Ty jo. Znáte je? Já znám Vláďu. Já taky. Alby ho neznáš? Ten... Spim? Z toho znám. Ten blondětej vysoký Spims a Lišák. Shredded Fox nebo Shredded Fox. Toho neznám, to by bylo jednoduchý, toho bych zabila. Když ho neznám. Prej, podívej se na něj prvně. Tohle z toho Lišák. Prej, by bylo na to už se podívala. A Tamaru, je, už ho nechci zabít. No takže, já bych se vzala Vláďu, protože je takový vtipnej a tak.
Tady z toho bych asi zabila. To je ten liška, lišáka. Liška. Liška. A ten třetí to byl... Alby. Alby a s tím bych se teda vyspala. OK. A proč by zabila lišáka? Já nevím, já ho neznám. Až tak jako úplně se mi... Není můj typ. Tak jo, tak tam byl lišák, Albi a Vláďa. Víš, Vláďa, lišák a Albi jsme nějak jakoby točili. Já. Promiň, lišák, taky tě zabiju. Vyspím se s... Tyjo, tak to je těžký. Ve s Vláďou se teda vyspím a vezmu se s tím. OK. No. Tyjo, taky bych asi zabila lišáka, ale protože ho neznám, že jo? Tak jako, prostě dám předost. Radši klukům, co víc znám. Asi bych si vzala Vláďu, je to hrozně těžký, ale Vláďa je podle mě jako hodnej, tak asi bych se ho vzala. No, a musela bych se vyspat. Musela! Tak, ale pátý je Jenis, Tommy a Neny. Kdo třetí? Neny. Kdo je sakra Neny? Podívej se na Instagram. Neny je fajn kluk. Jo, jak se to píše ne. No, no, i. Neny. Jakže tady není jenom tvrdý. Že ju. Tam byla první fotka, ta prdele. A nebyl on na tom natáčení Tindru? Byl na tom Tindru, který já jsem ti posílal. Když jsem koukala, tak, jo, a byl to první. Tak jo, tak já se začnu. Takže u mě asi jasný, koho bych zabila. Koho? Tommyho. Tommyho. Okay. Aha, a proč? Tak... Ne, to nemá cenu rozebírat teďka, prostě okay. Už nebojíme, že jsme se bavili dost, teďka už jako tak ne, takže zabila bych Tommyho. Vzala bych si Jenise, protože Jenis je prostě takovej... Mně přijde, že je prostě takový rodinný typ, takovej hodnej, zaťonkej a vyspala bych se asi s ním. I když teda normálně bych to nechtěla, ale... Hej, trochu ale jo, prej, trochu jo! Zbyl prostě Neny. A ten Neny večera to více gromu. Nazdar, Maru. To pošle. No. Já bych si vzala asi Jenise taky. I když ho neznám osobně, ale on jako působí tak jako milé. Jo. Domácky takovej prostě, no. Vyspala bych se s Tommym a zabila bych asi toho Nenáka. Nenáka? Ježiši. Nenyho, no. Kriste. Ho neznáš, viď? Neznám. Tyjo, tak zabila by jsem asi, tyjo, nevím, asi taky Tommyho, jste mi neudělala, prostě to zabila. Vyspala by jsem se, ty kráso, tak je těžký, no, tak tímto párem by jsem se vyspala s tím Jenisem a vzala by jsem se, ne, počkejte. Ty vole, by jsi vzala Nenyho, jo. Jo, a vyspala se s Nenym. No a? Podle mě je lepší si vyspat s Nenym, než si ho vzít, jako mě. To je dost nebezpečný si ho vzít, ty vole. No to právě. Toho mám hodně rád. Jako to je taky pravda. Já Nenyho fakt rád, ale ty vole vzít si Nenyho je... A vím, že Jenis je přesně ten typ, jakoby, koho by se vzala. Tak jo, tak beru si toho Jenisy a vzpím se teda s tím, znamená. Okej. Okay. Tam Neny napíše. Yeah. On už napsal právě. Mě taky psal, no. Jo, yeah, no. Mě nepsal teda ještě. Neňoure! Ty hajzli? A já si napíšu, nebyla. Ty to zabila. Prej. Ale já nechtěla. Promiň. Okay. Sedmička. Vémola, Attila, Jirka Procházka. Hele, tak já bych asi Vémolu zabila, protože přijde možná nejmíň jakoby sympatický. Ale je hrozně milý na živo. To věřím, já ho neznám. Neznám, takže bohužel. Právě proto. Ten Jirka Procházka, toho bych se asi vzala, to mi přijde jako sympatický, jako táta. Toho bych se vzala, protože tam byl. Jirka Procházka a pak tam byl ten Attila a tím bych se vyspala. OK. Takže Slováci, jo. Jak do? Když musíš, tak musíš. No. Já bych si vzala Vémolu, protože ho jedinýho jakoby, tak nějak jakoby vím, jako okay. Že existuje. A baví tě? Ne. Baví tě? Jenom o něm víš. Jenom o něm vím a to jakoby, vůbec nesleduju tady to. Aha. Potom ten Jirka Procházka. A s tím co? Třetí byl jaký? Attila.
No tak já se zabiju tady Jirku a vyspím se s tím. Ok. A to ta buduje. Já bych Attilu zabila. Tam taky asi napíše. A co to bych zabila? Vzala by jsem si Vemolu. Hmm. Ne, spíš jsem si vzala toho Procházku a vyspala se s Vemolou. Proč by si se vzala Jirku? Protože je duchovní. Jo, jo, mega, okay. Mega. Takový jako spirituálně založený. Který, který? Ten Jirka. Ten Jirka Procházka, ten Jirka Procházka. A co jsem s nimi udělala? Ty se zabila. Chceš změnit svůj pik? Je hodně duchovní takové? Takové jako víš, přemýšlí deep prostě. Jako jo? je hodně daleko. Já jsem se tam tady byl, já jsem s ním dělal rozhovor a byl to nejsložitější rozhovor, co jsem kdy dělal. Mě úplně jakože super, ale hrozně jako složitý, že já jsem se na něco zeptal a on úplně, že se zamyslel, že... Deep point to jo, úplně no. Jo, to mám ráda, tak toho bych tak nechtěla. Tak toho jsem se vzala, tak dobrý. Tak já si ho možná taky vemu. No. A vyspím se s panem Bémou. S panem Bémou! A zabiju toho třetího. Tylu. Pan Bémou, ale výborný, tyma. Teďka tady máme osmičku. Koukáte na Love Island? Jo. Ne. Já taky ne. Jo. No, tak si to budeme muset vyhledat, protože já taky nevím. Ale vybral jsem Jan, Petr, Martin. Všichni z Love Islandu. Je znám. Tak podíváme se spíš na stránku Love osobně. Island. Ne. Když dáte do Google Love Island Martin, tak vám to vyskočí vždycky první. A nebo tam dám jenom takže Love Island. Mm-hmm. Martin, můžeš, Petr. Když tak i o nich třeba něco říct, když holky vůbec neví. Okay. Jo. Tak já zkusím trošku komentovat. Takže Martin, Petr a... Jan. Honza. Tak nejdřív jenom řekni. Jo. Hele. Až mi trošku v obraze, tady vůbec nevidím. Tady je krásné, že? Ne. Nějakou fotku, kde jdou vidět. Tady to je Honza. Honza je prostě takovej, je hrozně miloučkej, je trošku introvert, takovej stydlivej. Tak já toho beru. No počkej, jsi na názor na ostatní. Takže to bylo ve zkratce Honza. Takže Honza tady ten, jo? Jo. Miloučkej, introvert, hodnej, fajn kluk je. A možná trošku nudný, víš, vždycky potřebuješ takovýho toho grázla trošku. Mm. Potom ten Martin, to je to stejný jako Honza, ale je víc vtipnej mi přijde. A jak vypadá, jenom jestli nám ho můžeš ukázat? Martin... Martin je... Tady ten, ne? Tady ten. To je Martin. Aha. A ten je teda taky hrozně hodňoučkej a je spíš víc vtipnej než ten Honza, jinak jako jsou podobný. A ten poslední... Honza. Honza? Martin, Honza a Petr. Petr. Petr, záleží jako jaký Petr, tam jsou dva. Aha, jeden, tak vyber jednoho. Jeden už vypadl. Ty tady ten? Hele, ukáž nějakýho péču tam. Tenhle je úplně hrozný, fakt. Tak, a zároveň by se mohlo zabít. A to je Petr? Hele, ten lepší Petr je tento. Lepší Petr? No, tohle jsem myslel. No, tak ten je, ten tam hodně intrikuje, je takovej, že... Zabít. Že je vidět, že chce jako vyhrát a je takovej, přijde mi, že dělá trošku konflikty. Nevím, jestli mi to jenom přijde z toho, jak to je natočený, sestříhaný, ale přijde mi to. Okay. Takže tak no. Tak fajn, tak já začnu, když to mám v hlavě. Tak toho Petra zabiju, vezmu si tam to, no tak protože je intrikář nějaký a navíc se mi ani nelíbí, upřímně vůbec, já nemám ráda chlapy s dlouhýma vlasama. Fakt? Prostě, já vím, že jsi na takový ty plážový typy, ale já jsem to... Ale on se mi teda nelíbí. Takže to ano. Takže toho zabiju, vezmu si toho introvertního duchovního. Ten není duchovní, ne? Ne, introvertní. Může být. Tak z něho udělám duchovní. Já jsem si duchovní. Tak počka, tak jeden byl oba byli hodní a jeden byl i k tomu vtipný a druhý byl introvertní. Tak toho introvertního si asi vezmu a s tím vtipným se vyspím. Nevím, kdo to byl. Introvertní ten vtipnější byl Martin. Jo, tak Martine, tak s tobou se teda vyspím. Až to uvidí po Love Islandu. A to je Martin, OK? Tak to se dá dělat, no. Takže tak. Jo. Tak já se vyspím tady s tím Petrem. No, s tím se vyspím. Se svářečem. Svářeč. Mě svářeč. No, zabila bych... Asi toho introverta. I když byl asi hezčí než ten vtipný, ale zase, když už si někoho vemu, tak jakoby já nevím, já se s ním chci zasmát, protože stejně jako postupem času všichni zestárneme a budeme hnusný, že jo, tak radši se budu smát, radši se budu smát na starý kolena, než abych jakoby byla s nějakým ošklivým zaprdlíkem. Dobrý, okay. No, tak já bych zabila asi toho hnusu. To je který? To je ten, jak jsme ho ukazovali poprvé. Ten trošku introvert. Ten duchovní.
ale asi jenom kvůli tomu, že není tak jakože vtipný, já jsem s ním nebyla sranda. Mm-hmm. Vyspala bych se asi taky tady s tím Petrem. S Peťanem. Přesně tak. Mu tam říkají Pítr. No a jo, a vzala bych si toho Martina, no, protože je vtipný a přijde to jako dobrý chlap. Mhm, mhm. OK. Předposlední, co tam máme, tak je Earth, Dennis, Timmy Wife a Ben Cristobal. Můžu začít, dokud si to pamatuju. Zabiju Bena, vezmu proč, si... Proč zabiješ Bena? Jsem ti říkal, jak to mám. Jo, dobrý, já to zjistím. Takže Bene, tebe zabiju, vezmu si, mám tam Timmyho, anebo koho si ještě můžu vzít? A Denise. Ty jo, fuf. Krása, tak jako radši si vezmu Timmyho, nebo takhle, jakoby jsem se jako nechci si spát se s ním, protože nevzala by jsem si ho, radši jsem si vzala Timmyho, protože ten mě baví a hodně a tak a já s ním prdel a dělá hudbu, to je úplně super. Dennis taky dělá hudbu, že? Jo, já vím, ale mě se nelíbilo, jak tam zdisoval tu typku a všechny takové ty věci, prostě víš co, si s ním pak pohledám a zdisuje mě v songu, ne? Ale ty vole, třeba Dennis, co jste řešili duchovní, tak Dennis vole je právě v tomhle mega daleko. Timmyho neznám tak úplně moc, jakože známe se, ale ne úplně na detail, jsme spolu netrávili nějak času, ale třeba Dennis, právě co jste řešili duchovní a tak, tak Dennis jako je v tomhle jako docela jako daleko, že on to řeší ranec a má přesně úplně víc knížek jak já. Máš jednu. No to neleže. Jo, takhle jsem myslel, že svoji vlastní napsanou. Ne, tvoje, sečtený říkám. Kursík napsal, jo. No a co jsi mi tím chtěl říct? No tím jsem chtěl říct, že jakože je duchovní. Jo, to je taková informace. A já říkám, no jako kdyby neudělal ten dissong a takový věci, tak asi pojď. Takže by si vzala Timmyho a vyspala se. Jo. Okay. Už mě volá máma. Prej. Vyspala bych se. No, já bych si vzala Timmyho. Protože je takový jako milý, je docela vtipný, taky dělá hudbu, je takový jakože zodpovědný, mi přijde, jakože by se na ně dalo spolehnout. Zabila bych... Kdo tam byl? Ben Cristobal a Dennis Hurd. Zabila bych Dennise. Mm-hmm. A vyspala bych se s Benem. OK. S Benem bych se taky vyspala. Fakt jo. Asi jo, je tak jako byla by to asi zajímavá noc. Vzala bych si asi Denise, protože mi přijde prostě sympatický s tím, co dělá a miluji jeho písničky. Jo, hudbu mám taky ráda, jo. Hudbu má skvělou. A musela bych zabít tím jeho, no. Ale jeho jsem asi nejmín, takže prostě bych ho zabila, ale něco se uvidí, jestli to uvidíš. Uvidí. Jestli ne. Sakra. Tak uvidí on. No hele, a teďka máme poslední pick. To znamená, každá vyberte jednoho kluka, jakýhokoliv z těch, co nebyli teda. Každá vyberte jednoho a potom z nich tří uděláme. Tak můžeme, ale jo, já vyberem asi. Každá jednoho. Hele, Kazma. Kazmiče. No. To znáte, ne? Jo, jo. To jo, ještě z toho, co kdo nebyl řečený, jo. Aha, já vím, co řeknu. Práža. Já už vím, kdo ten takový hezký Sebastian. Který to je? Sebastian Young to je. No dobrý, tak jo, takže Sebastian, Práža a Kazmič. Kombo, teď začínám. Maminko, já natáčím video. A jaký? Porno. Tak já ti pak zavolám, jo? No dobrý, tak jo, takže Sebastian, Práža a Kazmič. Kombo, teď začínám. Tak pojď, někdo, holky. Tak začni. Říkám, nezačínám. Tak já začnu, takže Prážu zabiju. Ty mi zabiješ, jo? Tak mi ale já jsem tě nezabil, hej. Nezabil jsi mě? Ne. No dobře, no, tak počkej, tak já si tam jsem čekal, tam ještě na Birsebika a Kazmu. Ty jo, Kazmiče, asi to je tak Kazmiče zabiju, on je sice výborný, je výborný, ale tak prostě nedá se nic dělat, prostě Praha, takže má problém. Takže, tebe si samozřejmě, ty jo, co udělám, vezmu si samozřejmě, si vezmu, a koho tam ještě mám Sebika. No. Tak to si radši vezmu Sebika, s toho se vyspěme. Výborně. Pohodě, prý. Snad se nezvládám. Co děláš? Já nejde vyjádřit se, ty vole. Já tady mluvíme, aby se smějete. No, promiňte. Ne, dobrý.
Takže zabila bych Kazmu. Vyspala bych se s Prážou a vzala bych si s... Prej, ty si mě nechceš vzít? OK. Beru jako cenu útěchy. Ty jo. To je těžký taky pro mě. Kdo mě kouká? Já se budu koukat vedle. Tak. Co s tebou uděláme, Práž? Já nevím. To je hrozná. Nechci být zlá. Nechci tam dávat. Nechci tě zabít, nechci být zlá. Tak dobře, zabila bych toho Sebastiana, protože ho neznám. No. Sakra. Hej, já už chápu, proč ty si odešla minule. No ne, ale ty, to je to těžký. Ale tak tebe bych si vzala. OK. A vyspala bych se s tím. OK. Mm. Dobrý, tak jo. Díky všem, kdo to dokoukali, až sem, kluci na vztah a na sex se holkám ozvěte. Instagramy mají v popisku, kdybyste je chtěli najít, a vy, co jste nebyli tady zmíněni v tom videu a chcete vědět, jak byste dopadli vy, tak napište holkám na Instagram a zeptejte si, co by udělali s váma. Takže chci, aby všichni tři měli plný directy. Máte příležitost, když tak to sveďte na mě. Aby to bylo trapný nebo tak, tak řekněte. Práže řekl, že může. Takže tak, nemá to zač. Ale si toho vážím. A zároveň během toho, co budete spát, teda psát, během toho, co budete psát ty zprávy, abyste zjistili, jakoby, jak na tom jste, tak dejte holkám rovnou follow. Jupi. To je dobrý. To je výborný. Výborný. No a vidíme se zase příště u něčeho jiného. Tohle už asi nebudeme dělat znova, ne? Uvidíme, no. Tak uvidíme. Uvidíme. Ale jestli chcete, aby jsme to udělali znova, napište do komentářů. A možná bychom mohli třeba to udělat tak, že bychom třeba to promíchali. Že by byly třeba i kluci, i holky. Společně. Jo. Tak jo. Což by bylo jako takové nekomfortní pro ty lidi, protože holky by se říkat s holkama, s kterými by se vyspali. Ty, no tak to já nebudu. A kluci s kutama. No uvidíme. Hele, no ne, to je... Jo? Tak to dělat nebudem. Asi ne. Hele, ale kdybyste chtěli, aby jsme udělali znova, buď kluci nebo holky, tak, teďka poslouchejte, klíčový. Jestli chcete, aby udělali kluci druhý díl, tak napište do komentářů mříže. A jestli chcete, aby to udělali holky, tak napište do komentářů klíč. Jo? Mříže, klíč. Mříže jsou kluci, klíč jsou holky. A to je všechno. Zamávejte. Mávat. Úsměv a mávat.